Ahoj, já jsem Majra a dneska si spolu uděláme nový nehty. Já jsem teď měla tyhle gel tipy od Platinum a dneska si jdeme sundat, protože jsou na mě dlouhý, nemůžu s tím hrát na klavír, ale tak týden posloužily moc dobře a určitě po nich sáhnu znovu, když budu chtít rychle prodloužit nehty. Vždycky, když sundávám nehty, tak já začínám, že si beru brusný váleček, který si nastavím ze začátku na vyšší otáčky a postupně ubírám. Je velmi důležité si ten nehtík neprobrousit a vidět, kde je už váš nehet. Poté používám alobalovou metodu, která mi rozpustí ten zbytek toho gel typu a jednoduše seškrábnu. Já na seškrabávání používám pomerančové dřívko a musím říct, že tím metodě zatím nejlíp a osvědčilo se mi to. Poté, co mám sundaný předchozí materiál nebo starou modeláž, tak se vrhnu na vypilování tvaru, vyhlazení a odstranění kůžičky a můžeme jít na to. Jako první si ale vždycky musím vydezinfikovat nehty, aby se mi tam nedostala žádná infekce. Já používám tenhle Dettol antibakteriální spray a poté už jdu na tu kůžičku, po které znovu dezinfikuji. Mně se tenhle rok velmi osvědčily báze Hard Base Cover od Nanny Nails, který drží i lidem, kterým ode mě nechty nikdy nedržely. A začínám, že nanesu jednu tenkou vrstvu a nechám zapéct na 30 sekund. Poté dávám druhou vrstvu a díky tomuhle jsou moje nehty krásně zpevněný. Poté si ale beru tu nejkrásnější barvičku od Platinum, která je v odtínu Fairy Tail a nanesu na všechny nehty tak 2-3 vrstvy, protože je průhledná. No a pak přijde ta sranda a to je malování. K hezkému designu vám postačí kvalitní, dobrý, tenký štětec a dobré gel laky. Vždycky teda začnu, že si dám gel laky na nějakou podložku a já zde pracuji i s touhle krásnou barvou Carol a tímhle tenonkým štětcem z papírnictví asi za 15 korun. Jednoduše si barvu naberu na štětec a dělám tahy a průběžně to zapékám. Pokud by se mi nějaký tah nebo čára nelíbá, tak ji můžu sundat a ta předchozí mi tam zůstane, protože už je zapečená. No a pak už jenom dělám čáry a obtahuju a přijde mi tenhle design velice efektivní, krásný a na to, že to máte za chvilečku hotový, tak mi to přijde moc hezký a vánoční. Sice nejsem žádný profesionál, ale nehty jsou mojí obrovskou vášní a strašně mě to baví. A tohle už je výsledek, kdy jsem jenom zatopovala a poté dala olej na kůžičku, krém na ruce a je hotovo. Napiš mi do komentáře, co říkáš na tenhle design a jaký nehty máš právě teď.